Dámy a pánové, dovolte mi vás dal u dalšího videa, ve kterém budeme pokračovat se starověkým řeckem. Konkrétně se podíváme na zoubek peloponéské válce. Ve videu o Řecko-Perských válkách jsme skončili porážkou Persie a tím, jak Atény používaly lodě svých spojenců a za peníze společné pokladny Dalského spolku, kterou přesunuli z ostrova Délos do Athén, znovu budovali nádherné město, které Peršané během těch válek tak trochu zničili. Pokud jste to video o řecko-perských válkách neviděli, klikněte na odkaz tady vpravo nahoře, jinak vám možná budou unikat některé souvislosti. Z politického hlediska tady Řecko kvůli Aténám docela trpělo, ale sami Atény zažívaly touto dobou největší rozkvět. Pomohl tomu i Perikles, který tehdy stál v čele Atén. Narodil se do bohaté rodiny a od svých 20 let působil jako strategos. Byl velmi populární a jeho názory byly vždy lidem odsouhlaseny. Právě on zapříčinil přesunutí pokladny do Aten a prosadil, aby vládní funkce byly placené, aby vdovy a sedoci dostávali podporu a také nechal postavit 6-kilometrové hradby od Aten až k přístavu Píreos. Tím zajistil, že Ateny nemohly být nikdy úspěšně obléhány, jelikož takhle měli pořád přístup k moři a tudíž i k obchodu. Dokonce se říká, že nechal rozdávat obilí mezi chudé. I když muselo být bezpochyby pochyby pěkné v takových dobách v Atenách žít, Vedlo to k tomu, že se Atény ocitaly ve stále větších dluzích, takže pak chtěli víc a víc peněz od členů Dělského spolku a to jim na popularitě zrovna moc nepřidalo. Napětí se Spartou, která tomu všemu přihlížela, dosáhlo vrcholu a již se jen čekalo na záminku k vypuknutí války. V roce 431 před naším letopočtem očekávaná záminka přišla. Několik otroků uprchlo z lakonského městského státu Korint do Athén, kde požádali o azyl. Korintěné chtěli po Aténách, aby jim otroky vydali zpět. Nicméně Atény odmítly. Tento drobný konflikt byl pomyslnou poslední kapkou a tak vypukla první fáze Peloponéské války. Této fázi se také říká válka Archidamská, podle tehdejšího spartského krále Archidama. Trvala deset let, od roku 431 do roku 421 před naším letopočtem. Problémem však bylo, že síly Athén a Sparty byly velmi rozdílné. Zatímco Athény měly téměř neporazitelné loďstvo, pozemní síly Sparty neměly konkurenci. Proto se každá strana vyhýbala střetu v prostředí, kde si nebyla jistá a chtěla vést bitvu tak, jak se to hodilo jí. Tím pádem během celých deseti let této fáze války nedošlo k jedinému rozhodujícímu střetu. Celá válka spočívala v tom, že Athény připluly na spartské pobřeží, zničili nějakou osadu a zase odpluli. Sparčí válečníci mezi tím přiběhli do Atiky, něco zničili tam a utekli. Pro obě strany byla tedy válka velmi finančně i fyzicky vyčerpávající a hlavně k ničemu nevedla. Krysi z Černého moře navíc přinesli do Atén mor, který zabil, mimo spousty dalších, i Perikla. Atenský politik Nikias nakonec válku ukončil v roce 421 před naším letopočtem usavřením tzv. Nikijova míru, který měl trvat 50 let. Za tu dobu se měly mocnosti nějak zotavit, aby mohli v budoucnosti pokračovat ve větší síle. Některé státy se však odmítly podřídit a tak i nadále docházelo k různým střetům, ty však nic nerozhodovaly. Potom, co Perikles zemřel na mor, ho nahradil Alkibiades, který přišel s novým plánem. Podle něj měly Ateny zautočit na řecký městský stát Syrakusy na Sicílii, který byl známý svým bohatstvím. V roce 416 před naším letopočtem se tedy začala stavět flotila s plánem o rok později vyplout. Takové dlouhé přípravy se ale jen tak neutají, a tak se o nich Syrakusy dozvěděli a požádali Spartu o pomoc. Sparta jim posídla skupinu důstojníků, specialistů na taktiku, aby Syrakusám pomohli s obranou. Ráno před vyplutím však na Ateny čekalo nemilé překvapení. V okolí města byly poničené sochy posla bohů Herma, které stály na každém rozcestí, protože Hermes byl ochráncem pocestných. Poškození sochy boha byl závažný trestný čin, a tak se i hned začalo pátrat po viníkovi. Dodnes nevíme, kdo to zapříčinil, stejně tak, jako se nejsme jisti, proč Atéňané nakonec obvinili právě svého vůdce Alkybiáda. Ten už však byl tou dobou na lodi směřující do Syrakus a tak za ním Atény vyslali rychlé lodě, které ho měly zatknout. Alkybiádovi se ale podařilo uniknout a protože ho teď v Aténách nikdo neměl rád, přeběhl na stranu Sparty. A začíná nám druhá fáze války, která opět trvala 10 let. Od roku 414 do roku 404 před naším letopočtem. Začalo to velkým neúspěchem pro Atény. Útok na Syrakusy byla katastrofa, Díky schopnému velení sparských a ten ani po roce oblehání ničeho nedosáhly. Alkybiades, který se tedy přidal na stranu Sparty, poradil, aby Sparta obsadila pevnost Dekeleja v Atice. Právě podle této pevnosti se druhá fáze války jmenuje Válka Dekelejská. A teď se do toho zamíchala ještě Perzie, které se válčení mezi řeky líbilo a tak finančně podpořila Spartu, protože ta se v řecko-perských válkách angažovala trochu méně než Athény. Spartě se díky této pomoci podařilo obsadit Hellespont a konečně porazit Athény. Po aténské kapitulaci dala Sparta stehnou zmiňované hradby mezi Athénami a Pírem, nechala rozpustit aténský námořní spolek a rozkázala, že Athény může vždy chránit maximálně 12 lodí. Pak dosadila do čela Atén 30 spartských tyranů, čímž odtamtud vymizela jakákoliv demokracie. Nicméně ani Sparta z toho nevyšla bez ztrát. Její vláda se stala velmi nepopulární, jelikož přijala peníze od Perzie, která byla ještě donedávna největším řeckým nepřítelem. roku 371 před naším letopočtem se z područí Sparty osamostatnil městský stát téby. To se Spartě samozřejmě nelíbilo a tak se s Tébami musela střetnout v bitvě u Leuktry. Téby ovšem vedl schopný vojevůdce Epaminondas, který díky nové taktice klínu Spartu porazil. Téby pak založili tzv. Thébský spolek, a vydali se na Peloponés. V roku 362 před naším letopočtem znovu porazili Spartu. Epaminondas však v bitvě padl. Ze strachu před Tébami se pak začaly otrhávat i další města, takže v polovině 4. století před naším letopočtem tu máme mnoho států, které jsou naprosto vyčerpané a naprosto neschopné vnutit ostatním na svou nadvládu. Řecko se svými vnitřními spory natolik unavilo, že ho to srazilo z vysoké pozice, na které si stálo, a jen uvolnilo místo novým mocnostem, které se ho mohly snadno zmocnit. A taky, že zmocnili. O tom ale až v příštím videu, které bude zároveň posledním o historii starověkého Řecka. Pokud už vyšlo, máte ho tady vlevo dole a nad ním je ještě video podrobně popisující Spartu a Atény. Já doufám, že vám tohle video líbilo, pokud ano, ať zapomeňte dát palec nahoru, případně video sdílejte. Já se vám loučím a uvidíme se zase nepříště u nějakého dalšího videa. Zatím čau čau.